Takže dneska si ukážeme, jak získat free Robuxy. Půjdeme na Creed, potom na Creed Hub, potom půjdeme na Dashboard, na Places, potom na Dashboard zase, potom půjdeme na Place, potom na další Place, musíme kliknout, potom na Passes, potom na Creed Pass, aby jsme si vytvořili vlastně pas, potom tady dáme jméno, jak se to bude jmenovat, potom na Dashboard zase, potom zase na Dashboard, tady už vidíme naše jméno toho, jak se to jmenuje. Potom tady dáme vlastně částku, co musíme ještě přepnout. Dáme částku, za kolik chceme vlastně těch Robuxů to dát. A potom Save Changes. A potom půjdeme na hru Pulse Donate a tam vlastně bychom měli jít k takovému tomu obchůdku, který každý má a tam si už vlastně to najdeme, tady ty Robuxy. A vlastně vám někdo může donatenout kdykoliv ty Robuxy. Jinak děkuji za zhlédnutí videa a budu ráda pro další sledování, protože tady si ukážeme vlastně nějaký triky na Robloxu, jak získat free oblečení a tedy. Takže pa.